Ahoj, děti. Strana 13 je zakončena čtvrtým cvičením. Je to slovní úloha. Že byste ji vypočítali samostatně, prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Děkuji, máte vyřešeno. Tak teďka já. Nejdříve čtu zadání cvičení. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Pokračuji čtením zadání slovní úlohy. Romana si našetřila 40 korun. Katka si našetřila o 30 korun více. Kolik korun našetřila Katka? Přečetl jsem zadání slovní úlohy a beru si pravítko, abych potrhnul otázku. Mám? Výborně. Dál budu pokračovat v doplňování zápisu Romana našetřila, jo. Tady je informace 40 korun, takže 40 a protože tady jsou nějaké jednotky, tak je se musím napsat. 40 korun. Katka našetřila, ale pozor, tohle je celá informace. No a jestli se mi to sem vejde. O 30 korun. No, nevejde, nevadí. Více, tady ještě kousek místa. Tak, tohle ještě musí pokračovat grafickým znázorněním. Tak, fajn. Tak, Romana 40, je to tady po 10, jo. 10, 20, 30. 40. Tak a teď si vemu pravítko. A budu se snažit to co nejlépe obtáhnout tu čáru modře. Tak a teďka katka. O 30 korun více. Takže kdyby měla stejně, tak by to bylo takhle, ale ona má o 10 o 20 o 30 korun. O 30 korun má. Více. No a vy už určitě víte. Jo, pozor, ještě jsem zapomněl. Tak, už jsem se řítil. například, ale nedodělal jsem znázornění. Takže příklad. Co znamená o více? Mm -hmm. Sčítat. Takže 40, ale jednotky jsem psát nebudu. 40 plus 30 rovná se, ano, podle znázornění, nebo ono to není těžké, rovná se 70, takže sem si dopíši 70. Vracím se k čemu? k uh -huh. otázce. Kolik korun našetřila Katka? Katka našetřila 70 korun. Tak jdeme na psaní odpovědí. Tak Katka, velké kl protože je to na začátku věty a samozřejmě je to jméno Katka takže k tak. a teďka ze zhora Klička. Kat, k katka, katka. naše měká souhláska měkké i na šet ši la tak a teďka ať mi tam nic nechybí na šet ši la sedmdesát korun tak korun a tečka na konci věty. No a sám jsem zvědav na porovnání. Tak, zápis mám stejně, tady se... Ano, jednotky jsme tam nepsali, protože by se to tam úplně nevešlo, to by jsme se dostali až někam pryč. Tady Katka našetřila 60 korun. No, když už známe ty jednotky, tak tady bych opravdu víc doporučoval tu, ty jednotky. No, a vy, Máte to nějak podobně? I to, I to znázornění? Bezvadný. Takže už umíte vypočítat slovní úlohu samostatně, ale byl to trošku chyták, že jo? Tahle stránka byla o odčítání desítek a najednou tady byla slovní úloha na sčítání desítek. Nespletlo to někoho náhodou?